um Platz 7 und der 8 und 9 zwischen Gary Hofer und Leopold Runger. Dazwischen ist er aufgefallen, der Simon Brenner, der kommt anscheinend noch ein bisschen aus der Tritt. Die Ausgerechnung starten sie ganz leicht im Tritt. Schaut natürlich super aus, aber der Rückstand mitmachen von den Fassen, das ist eine andere Linie. To dotáhne do vítězného konce a ti dva nakonec to vypadá, že přece jenom dojedou v tom svém poradí. Jako Šumbor ústá ten tlak Matiase Heinemana. Tady nám dojíždějí další jezdci, to bude čtvrté a páté místo. Závody Histocupu jedou ve vysokém tempu, čili žádné velké procedury. Sami můžete vidět už formule, jak se na konci trvá. Jedeme dál a pozor, v té kategorii Formel Historic máme ten unikátní. Co? Max Super, ještě mi nejkomentáří.